První princip je dnes se nehněvej. Proč se zlobíme? Zlobíme se častokrát kvůli tomu, že někdo nesplní naše očekávání. Jo? Takže když my máme určité vzorce, které jsme se v životě naučili v dětství, v mládí i v dospělosti, že by věci měly být nějakým způsobem a nejsou, nebo někdo by se k nám měl chovat nějakým způsobem a nechová, nebo někdo by měl dělat něco, o čem my myslíme, že by to dělat měl a nedělá to, potom se naštveme, protože tam vzniká konflikt. Jo, já jsem myslela, že ty budeš dělat tohle, ty to neděláš. Ten člověk udělal tohle a mě to třeba překvapilo nebo naštvalo. Takže vlastně první princip je strašně úzce spojený s očekáváním a ze vzorci chování, které jsme se naučili. Takže příště, až se naštvete, vás někdo naštve, tak přemýšlejte o tom, jestli jste v právu, jestli ten člověk opravdu udělal něco špatného, anebo jste pouze obětí vašich vzorců myšlení, vzorců chování, které jste se naučili, ale které třeba ani nezdílíte, jenom jste si je prostě naučili a přijali je za vlastní. Druhý princip Reiki je jen dnes si nedělej starosti. Starosti si děláme kvůli tomu, že nemáme víru sami v sebe. Nevěříme tomu, že bychom byli schopni vyřešit jakoukoliv situaci. Je rozdíl mezi starostí a problémem. Problémy se dají vyřešit, starosti jsou něco, na co se zaměřujeme do budoucnosti a z velké části starosti vyřešit nejdou, protože jsou to věci, které nemůžeme ovlivnit. Pokud tyto věci nemůžeme ovlivnit, pak nemá smysl, abychom se jim vůbec věnovali, protože zaobírají naši mysl, přichází k nám s negativními pocity, emocemi, kterými my vlastně pumpujeme naše tělo, naše buňky. Takže příště, až budete si dělat s něčím starosti, rozhodněte si, jestli to je starost anebo problém. Pokud je to problém, tak ho vyřešte. Pokud je to starost, tak se od této starosti odpojte a nalaďte se znovu na nějaký příjemný zážitek, nalaďte se na něco do budoucnosti, co vás čeká a naplňte vaše tělo radostí. Další princip je, jen dnes vykonávej svou práci svědomitě. Znamená to nejenom jakoukoliv práci, kterou vykonáváme, ale hlavně práci sám na sobě. Pokud chceme být zdraví, jak už jsem říkala v předchozích videích, tak bychom měli používat energii každý den k tomu, abychom byli pozitivně naladění, k tomu, abychom se nevěnovali našim starostem, abychom se nenaštvali, ale spíš, abychom opravdu používali tu pozitivní energii, abychom s ní pracovali každý den, posílali si třeba reiki, dělali různá dechová cvičení, dělali různá meditační cvičení a tím pádem posilovali náš imunitní systém. Čtvrtý princip je, jen dnes buď vděčný a pokorný. Vděčnost je úzce spjatá se štěstím. A štěstí samozřejmě víte, že generuje v našem těle endorfiny a ty mají pozitivní vliv na naše fyzické tělo. Takže pokud jsme vděční, člověk si řekne, za co bych měl být vděčný. Už třeba jenom za to, že se ráno probudíte a vstanete z postele. Spoustu lidí nemá to štěstí, že může vstát z postele, protože jsou nemocní, musí zůstat v posteli nebo se třeba nemůžou ani hýbat. Další věc, když si jdete udělat snídani. Spoustu lidí nemá na to, aby se nasnídalo. Už tady tyto věci jsou vlastně důvodem pro to, abyste byli vděční za to, co máte a posílali pozitivní energii do toho vašeho života a tím pádem si ve svém těle vytvářeli chemické reakce, které vám pomůžou, posílí imunitu. Poslední princip je, jen dnes buď milý ke svému prostředí a respektuj vše živé. A Reiki věří, že všichni jsme jedno, vším proudí životodárná energie, zvířaty, stromy, rostlinami, vším. A pokud někdy dojdete k hlubší meditaci, pak můžete cítit krásný efekt tady těchto věcí, můžete cítit, jak roste tráva, jak dýchají stromy. Opravdu je to něco krásného, kdy si uvědomíte, že všichni jsme jedno. A pokud jsme všichni jedno, tak léčit druhé by vlastně znamenalo léčit sám sebe. A pokud reiki posíláte rostlinám, zvířátkům, jakýmkoliv živým bytostem, pak ucítíte, že je to pravda.